Ahoj, vítej na Joe Week Plus, já jsem Joe Week a dneska se podíváme na jednu situaci, která mě přijde docela už začíná být docela šílená kolem Sibyřana a jako to, co se kolem něj poslední dobou děje, tak je docela záhul a docela zajímavý, takže se na to asi dneska jakoby podíváme. Budeme bavit, možná je to trošičku reakce, možná ne, no uvidíme, co z toho jakoby vypadne a co z toho bude a my se na to budeme podívat. A já vám k tomu asi povím svý, protože ta situace už začíná být docela zajímavá a už ani mě, jakože nulovýmu tvorci, to nedává klidnej spánek, tak se na to budeme podívat. Podíváme se na co Péťa a ostatní a možná si k tomu něco doplníme, co se mi nebude zdát, nebo co budu mít pocit, že doplnění si žádá. Čus, tady Petr a vítám vás u dalšího nejlajkovanějšího, nejkomentovanějšího, nejodebíranějšího a nejkrásnějšího videa na československém YouTube. Dneska se No, tak jako Peťo, nevím. To si myslím, že tohle ten název videa by se asi spíš mohl použít někdo jiný a nejlajkovanější a nejsledovanější. To je docela hodně jako namyšlený, no, ale dneska nejsme kvůli Péťovi, že jo? Dneska jsme tady kvůli někomu jinému, takže Péťu necháme na pokoji. Společně opět podíváme na téma mě velmi blízké a to je grind, protože Erorik vydal na svém YouTube video. Jo, tak bohužel grind peněz na YouTube je docela častá záležitost, teď to sjíždí hlavně Sibyřan, ale není jakoby jediný, jako každý se snaží nějakým způsobem vydělat peníze a peníze nejsou všechno, ale jsou důležitý, ale jako musíte si stát sami za sebou a nedělat něco čistě jenom kvůli tomu, abyste vydělali velký peníze a nic jiného vás nezajímalo, což si myslím, že se mu v poslední době docela solidně děje. Že přestaňte grindit a co si budeme, Erorikovy reakce jsou určitě lepší než jeho rap. Už jsme si jich pár jakoby vypůjčili, už jsme se na pár Erorikových videí podívali a na druhou stranu grind je něco, co mě je teď velmi blízké. Jo, jsem in my grind era, lakuju si u toho nechtíčky, prostě mám to rád. No, je fakt, že jsem Erorikovy písničky taky slyšel a mě teda absolutně neoslavujou. Nemůžu říct, že by byly špatný nebo že by to neuměl, ale není to úplně můj šálek. Je to něco, co mě teď dává nějaký smysl do života a dává mi to nějaký směr, který mít a nějaký cíle, což je podle mě fajn. Ve chvíli, kdy máš dohraný život jako já, tak potřebuješ něco dělat. A já jsem se našel v tom dělání videí. OK, možná je to zdravý, asi ne. OK, asi to není úplně nejzdravější, co můžu dělat, ale mám to rád a když miluješ, tak není co řešit, nebo jak se to říká. Takže se pod ním usaďte, vyčulte si cecíčky, dáme si íčko. No, když miluješ, není co řešit, píš, když miluješ, tak nevyměníš, že jo? Ale jako dá se to, i takhle se to dá pojmout. A podíváme se na Erorikův názor. Takže dneska se jdeme podívat na jednu šlajsku, pro kterou jsou peníze a biznis tou nejdůležitější životní komoditou. Jakoby, ono, když to řekneš takhle přehroceně, tak je to jakoby smutný, ale na druhou stranu já jsem pořád zastáncem toho, že prostě bez těch peněz to není úplně komfortní. Jo, Jako, ty ale jestli se chová a všechno, co dělá a jak jedná Sibyřan jakoby na sociálních sítích a na YouTube a dělá to jenom, aby prostě tady vydělal prostě 20 mega nebo o co mu vlastně jakoby jde, tak si myslím, že je to úplně špatně, jo. Přece jakoby tohle by člověk měl dělat asi nějak i s láskou a musí ho to bavit. A dělat to čistě za to, že jako vyděláš velký peníze, si myslím, že taky jakož není úplně ideální cesta. A vidíte to, že on je schopný naštvat spoustu lidí a ačkoliv se teda, jestli to nebylo nafejkovaný, tak se odhalil a všichni si mysleli, že už jeho videa zůstanou odhalený, ale už se zase zahalil a zase se schovává. A asi k tomu má důvody, no, protože si myslím, že kdyby šel někde po ulici, tak by ho někdo mohl potkat a mohl by mu někdo dát do huby, no. Říkám, že jsou všechno top tier, nic jiného v životě nechceš, ale přece jenom ten život je výrazně komfortnější s tím, když ty prachy máš, než když je nemáš, že jo? Co si budeme nalhávat, jakoby? Myslím si, že na tom se můžeme všichni shodnout, jako. Kámo, celkově biznis prostě, peníze. Jasně, intro. Biznis, celkově biznis a peníze.
To je ono, no. To je jenom honba za biznisem a za penězma, no. Nic víc. Nic víc toho člověka není. To je prostě mrtvá duše, co jenom žene peníze a jemu je jedno, jaký to bude mít dopady a jaký to bude, no. Čau, já jsem Erodik, vítejte u dalšího videa, který je něco jako asi reakce, ale spíš to berte jako takovej talk, protože na nic pořádně reagovat nebudu. Dneska... Je to mogul talk, že jo? Single talk, podcast sám se sebou, to mám rád. Ale hej, říkám, já s Erodikem problém nemám. Jenom jako kamarádi se s Creepem a snad Hrychovou, ale hele, nesoudím výběry kamarádů. Některý moji kamarádi jsou taky dost pochybný existence, když to řeknu takhle. Jo, prostě občas ti Tak to já mám úplně jednoduchý, já žádný kámoše nemám, všichni, co mohli, tak ode mě utekli, protože jsem věčnej kecal a nesnášenlivej kecal, takže všichni utekli a já už žádný kámoše nemám a mám to jednoduchý. Sice nemám s kým jít na pivko, ale aspoň nemusím řešit další konflikty nějaký mezi kámošema a dalšíma lidma, občas si s někým napíšu a tím to končí, žádný místní vztahy nevedu. Ti přiroste k srdíčku někdo, kdo není úplně ready, tak tomu vyčítat nebudu. To video bude takový podstatně víc chill a takový víc jepovací než běžně, protože tady chci řešit téma, který jsem řešil už několikrát v poslední době na streamech, ale chci se o tom bavit i tady ve videu, protože uvidí to víc lidí a to znamená, že z toho budu mít víc peněz, což na mě hrdý. Cink, cinkačka, je to potřeba. Ale mně třeba to streamování přijde jako výrazně větší grind, než tady nějaký natáčení videí, jo, protože co si budeme, jo, já sice bouchám ven 3 videa denně v tuhle chvíli. Reálně sám dělám 2, jedno dělá Oli. Je to psychicky náročný, ani ne, koho tady balamutím, nebudu tady brečet, tak je to hrozně těžký, zabere mi to třeba 5 hodin denně, takový průměr, jo, není to, že bych tady 16 tahal, že jo, to je jako, myslím si, že poměrce na výkony YouTube super a celkově. Ale musím si stěžovat, to je prostě influencerství. Mám to hrozně těžký, ok? Mám to těžký, mám to náročný, litujte mě, dejte mi lajky. Jako ano, Péťo, je to tak, je to těžký, já natáčím 2 videa týdně a i tak je to těžký, ale tak jako jsem hodně live, hodně streamuju každý den víceméně, 365 dní a jako není to sice tak těžký, jako kdyby člověk měl celý den házet lopatou, ale jako je to na psychiku, jde to na psychiku a je to těžký, není to jednoduchá práce nebo jednoduchý koníček. U mě je to zatím koníček, mě to víceméně nevydělalo nikdy nic, takže u mě je to všechno jenom koníček a zábava, ale není to snadný. Nezdá se to, ale člověka to unaví jako 8hodinová šichta někde v kolbence, no. I když to tak nevypadá. To je hlavní point, ne? To je to hlavní, to je to, o co nám jde, baby, pořádně vygranit ty love. Hele, nejdřív disclaimer, tímhle videem nechci útočit vyloženě na Sibiřana, ale budu ho tady dávat jako příklad těch věcí, který mi vadí na tom, co on dělá a říká. Jakoby je to takový nic proti, ale hodně proti. Ale to nevadí, hele, já to snesu. Já jsem smutný, že nikdo nereaguje na mě. To je mé slzičky. Where is my reakce? Někdo, prosím, kdokoliv. Na jazyce je to jako kdybych chtěl jít nadávat na všechny šlajsky, ale dával za příklad třeba holakis. Chápem? Akorát s tím rozdílem, že nějaký šlajsky jsou mi momentálně úplně jedno. Jde mi tady spíš o to, že člověk, který tak strašně moc moralizuje ostatní a zakládá se na tom, že dává lidem rady, co mají a nemají dělat, tak zároveň ale ve spoustě životních ohledech dává jedny z nejhorších rad, který jsem kdy v životě slyšel. A to je taková klasika, že jo? Ty nejchytřejší jsou na tom kolikrát nejhůř. Kovářovec kobila chodí doma bosa, ne? Nebo jak se to říká. Ale jo, já jsem taky vždycky mistr rada, já mám na všechno odpověď, ale sám to nedělám, jo? Zeptejte se mě na Instagram, jak dělat, to vám vysvětlím. To je easy business a mezi tím Petrův Instagram ghost town, že jo? Ale asi je to o prioritách, že jo? Jo, tohle je takový známý jev, že jakoby kdo manažuje sám je úplný dno, no, to tak je, no. Když se na něj koukněte, schovává se za maskou a má strašně chytrý keci a prostě kdyby se neschovával za maskou, tak by se za chvilku mohl bát, nebo už teď by se mohl bát vít na ulici, aby nedostal potlamě, ale tady jde spíš o to, že to dělá čistě zatím se zviditelnit a vydělat spousty peněz, jo, on to prostě v tom podcastu to, tady jsou jenom takový náznaky toho podcastu, ale v tom podcastu o tom jasně mluvil, že mu jde jenom prostě o to zvětšovat kanál a
a vydělat, já nevím, jestli se nepletu, ale mluvil o tom, že chce jít do důchodu s 50 milionama, jo, nebo tak, jakože nechce teď ve 20 milionů, ale chce mít prostě, až pojede do důchodu, tak chce mít třeba 100 milionů a chce mít jednej důchod, jako jo, ale jako už se začíná dostávat do fáze největší lidský zplodiny, no. Mnoho hráčí ve 30 si užil 200 milionů, než ve 20 10. Abychom se chápali, Sibiřan jako takovej osobně mi vůbec nevadí. OK, máme spolu video, viděli jsme se v realitě, pomáhal jsem mu s jeho výběrem setupu několikrát, jaký má koupit foťák, objektiv a všechny tyhle věci. Ten hlavní problém pro mě a to, co mi v poslední době fakt jako začalo extrémně vadit, je ani ne ten jeho mindset, ale to, jak ten svůj mindset strašně moc nutí lidem a představuje ho jako, že to je ten perfektní mindset, který byste vy měli mít. Já říkám, Zdendův největší problém je, že to neumí úplně politicky artikulovat, jo? Že vám to neumí říct tak jako hezky, abyste si všichni řekli, má pravdu. Jo, že tam, ale to k tomu taky dojde, jo? Že prostě má to tak jako hodně hrubý po okrajích, jo? Že to prostě do těch zadků lidem leze blbě, jo? Když jim to tam chce houpnout, ten svůj názor, ale třeba se to doučí, jo? Jako taky by to chvíli trvalo. A to je hodně random video, ale proč ne? Já si to rád poslechnu, hele, já rád diskutuju s lidmi, kdybyste si nevšimli. Jo, já jsem jako Mr. Yapping. Podcast, dejte mi ho hned, jo, a hnedka potom Jonese. Není problém. A pokud ho mít nebudete, tak jste největší odpad společnosti a vůbec byste neměli dýchat ten stejný kyslík. Jo, asi mám problém celkově od kohokoliv, kdo dělá nějaký takovýhle podobný content. Ať už je to Andrew Tate nebo jakýkoliv tyhle si red pill lidi, na který vlastně sám nadává, což trochu ironie. Prostě přestaňte prosím poslouchat lidi, kteří vám říkají, že máte grindit 24/7 a že to je to hlavní, jak v tomhle životě přežít a já nevím, no, jako já jsem to nikdy nevypozoroval, že by mluvil o grindu 24/7, ale možná by to uniklo, a na ty jeho videa nekoukám nějak jako vyloženě aktivně, jo, že bych seděl a sjížděl z Dendovi videa jedno po druhém. Prostě když mě zaujme něco, co si můžu ukrást, tak si to ukradnu a jdu od toho, protože No, ono to taky o to, že jakoby grindit 24/7 jako není ideální na psychiku a takový člověk se může docela lehce sesypat a ono jakoby zase 16-20 hodin denně je fakt neskutečný záhul a já to někdy cítím i sám na sobě, že tím, jak vysílám každý den a teďkon do toho vlastně ještě tady na Joe Week Plus vydávám nějaký videjka, tak je to docela záhul, já na tom nestrávím tolik hodin, dejme tomu 5-6 hodin vysílám, plus 2-3 hodiny dělám nějaký videjko, jo, takže už se taky ale blížím k tomu, že se tomu věnuju 10 hodin denně, ale mě na rozdíl od nich, jako já z toho nic nemám, já to dělám, že mě to baví a tak to jakoby je, no, takže jako asi svým způsobem chápu, že když jako na tom někdo začne vydělávat, že chce víc a víc, ale aby to nedopadlo špatně, takže se, dejme tomu, sesype psychicky a pak nebude nakonec vůbec nic. Že to je nejhorší, když koukáš na cizí názory, že potom začneš postupně jako přebírat, takže se snažím moc na cizí reakce nekoukat, krom Bigeho, ten vám tam neřekne vůbec nic. To je v pohodě, hele, Bigeho reakce jsou v klidu, tam se nic nedozvíš, dobrý. To souhlasím, na Bigeho koukám, Bige je fajn týpek, mladý 22letý klučina, s celkem už se zajímavou komunitou a jeho videa sleduju pravidelně a ten mě baví, ten kluk, ten mě baví, je sice trošku měkčí, jako někdy by mohl do toho trošičku víc šlápnout a říct, co si myslí, ale jelikož se bojí, aby ho někdo nepopotahoval, tak si hlídá jazyk, což asi musí všichni, ale no, v tomhle tom si myslím, že Maňko Bige, Maňko měkota. Ale jedem. Bůh ví co. Ano, finanční gramotnost je samozřejmě důležitá, je důležitý vědět, kdy do něčeho investovat, kdy mít jaký úspory a tak dále, ale pořád je velký rozdíl mezi nějakou finanční gramotností a nějakým absolutním grindem a tvrdou prací 24/7, která vás... Jo, tak o tomhle bych já mohl natočit celý video o finanční gramotnosti, protože já jsem jako specialista v tom, že jako mě 20 000 přijde na účet a já jsem schopný utratit 25, jo, takže jako já jsem v tomhletom jako absolutně negramotnej a jsem na tohle absolutní specialista. Velký oči na všechno, co by se mi hodilo, co by se mi mohlo hodit a co se mi líbí a nikdy
snad se mi v životě nestalo, abych po výplatě vyšel, jo, takže jako neustále jdu do mínusu, takže možná, že bych se tady od kluků mohl něco naučit. Vás dovede maximálně tak k vlastní záhubě. Nejvíc mě na tom asi... Já nevím, já třeba jakoby beru tohle jako práci, nebo tohle moje jako japování a tenhle ten můj grind jako takovou formu nějaký jako sebeterapie, jo, ne, že bych ji potřeboval, ale znáš to, nudíš se, válíš se, vymýšlíš si v hlavě jakoby blbosti, než to takhle, když prostě mám jasně daný cíl, že prostě vstanu, dám si energetiáček, dojdu si na záchod a začnu tady hustlit videa, jak se říká, tak vím, že prostě mám jakoby v hlavě jeden cíl, zatím si jdu a nevymýšlím jakoby ptákoviny, jo, a zároveň, i když s tím skončím, tak prostě jdu a cíleně hledám, co budu dělat dál, jo? Že se tak jako zabavím, jo? Že prostě není to o tom, že bych tamhle na tom gauči ležel a byl hrozně smutnej, nebo se utápil ve svých myšlenkách, jo? Pomáhá mi to, jako doopravdy od té doby, co jedu 3 denně, tak krom toho, že jsem jakoby unavený, tak jsem šťastný, tak prostě neřeším, tak mám, víte kde. Jo, dobrý, jediný, kdo na tom jako trpí, je můj spánek, protože krom grindu se chce i bavit, takže bohužel posledních 8 hodin, co mi zbývá, je ten spánek, tak ten trošku trpí, ale hej. Mrzí to. No, na tomhle něco je, jako já vlastně od té doby, co už jenom čistě nenatáčím, jakoby, nebo nevydávám jenom záznamy na Jovík Gaming, ale vlastně jsem si založil Jovík Plus a vymýšlím nějaký content a napadají mě všelijaký nápady na videa, tak je fakt, že jakoby, když si člověk lehne a chtěl by spát, tak začne vymýšlet, co by mohl natočit. A ten odpočinek, je to s tím odpočinkem takový těžký, no. Člověku ta hlava jakoby dost často jede a vymýšlí, co by na ten YouTube mohl ještě dát, co by mohl natočit a někdy něco nevymyslí, ale pak kvůli tomu nespí, protože nad tím uvažuje ve chvíli, kdy má jít spát a naopak někdy zase něco cinkne, co zahlídne někde a musí na to něco povědět, jako já dneska. To, že jakožto kolega, někdo, kdo taky natáčí na internet a tvoří na sociální sítě, tak nedokáže pochopit, že některý lidi na ten internet tvoří. Já nechápu, kámo, některé lidi, kteří jsou jakože vyhořelí, že vle, třeba 4 měsíce netočí. Já jsem byl vyhořelý třeba 4 dny, ale pak jsem si uvědomil, že vlastně mám nejlepší práci, co můžu mít. Finančně ohodnocen jsem velmi dobře a že na co si stěžuji, že mě to nebaví, nebo? Tohle je teda už trochu starší rozhovor od Megu, ale tak jako zpětně mi došlo, když jsem se na něj díval, jak strašně moc je bolestivý a jaký utrpení to je. V podstatě kamkoliv člověk klikne v tom videu, tak je fakt velká pravděpodobnost, pokud zrovna tam nemají tu tabuli, kde hodnotí repery, tak dost pravděpodobně kliknete na pasáž, kde se baví o tom, jaký jsou čísla, jak by kdo měl vydělávat. A tak má to rád, no tak každý máme nějaký koníček, jo, někdo rád fotí, natáčí, někdo rád vydělává prachy, no. Ale jo, jako musíme nechat tady Erorikovi, ať jenom jako... A baví všechny. Že jakoby z Dendův život je hodně o těch čísličkách mi přijde. Jo, o tom vydělávání, o tom jako, jak se má dobře, ale je ti 20, jo, nebo 21, nebo kolik ono mu to je a vem si, že někdo takhle hodí 1 měsíčně. Naučí tě, jak dělat v podstatě jako nesmysl, tak máš 2 typy lidí. Buď to jsou lidi, kteří přesně jako vygrandí měsíc a pak rok nic nedělají, anebo máš lidi, kteří prostě tomu dají 5 let a pak už nebudou nikdy nic dělat. Jako je to čistě mindsetová věc, celý tato jako debata, která se okolo grindu vede. Jo, prostě jsou lidi, kterým to vyhovuje jednak, jsou lidi, kterým to vyhovuje jinak. Jo, to je z vládě, když jsme se bavili, tak prostě pro vládu třeba to, co děláme my, úplně není. Vydávat prostě videa každý den, nasypat to tam pod tlakem, ale najdeš si něco, co ti jakoby vyhovuje. Jo, video jednou týdně, super, všechno krásný, ale pak máš ty lidi, kteří přesně jako točí, já nevím, hry a 4 měsíce nevydají video, protože byli vyhořeli. Jak? Jakoby. To snad ani nemůže být jednodušší, než točit hry. To je asi stejný jako točit reakce. Jako. No, tak tady bych asi úplně nesouhlasil, jako točit je docela těžký, jako nemusí sice člověk vymyslet nějaký speciální content, ale jako musí natáčet a musí pokud to jde, tak tu gamesu udělat taky zábavnou, takže ono se to možná nezdá Péťovi, ale ono to není zas tak easy, jako já to dělám 6 let a vidím to sám, že ne vždycky je jednoduchý něco natočit a něco udělat, aby to mohlo někoho zabavit, aby to mohlo někoho bavit a není to tak jednoduchý, jak si myslí. Evidentně to nedělá. Jak jeho strašně baví vydělávat a jak je to nejlepší a jak je to skvělý, jak prostě business je super. A nejvíc crazy na tom celém mi přijde disovat lidi za vyhoření. Hodně lidí
A to je stejný, jako když potom disuješ lidi za to, že jako pracujou. Tam, hele, jsme všichni stejný. To už je standard. To už jsme si tady řekli asi tak 37 000krát, že jsme všichni úplně stejný, jenom každý máme trošku jiný mindset ohledně toho. Jo, zase kdo je kdo komu, aby říkal, že nemůže grindit stejně jako on, kdo je komu, cože vyhoří. No, zbytečný video. Už teď to vím, 12 minut a vím, že to je prostě Japfest, Petrův, klasicky. Vždycky brečí, vole, že mají deprese, že jsou vyhořelí z toho, že točí videa. Jakožto člověk, který tvoří na sociální sítě, jsem si prošel několikrát, ale primárně jedním docela velkým vyhořením a v ten moment mi došlo asi něco trošku opačného, než došlo tobě, protože Sibiřan tady řekl, že no, já jsem to měl 4 dny, to vyhoření, ale pak jsem si řekl, pane bože, co dělám, když jsem úplně idiot, tady mám nejlepší práce, nejlepší všechno, tak přece nebudu tady, nebudu smutnej prostě a nebudu se cítit blbě a prostě půjdu pracovat. Kámo, jako jestli takhle funguje tvoje hlava, gratuluju, skvělá práce. Ale ono v podstatě tak jako ty vole, nevím, no, já to dělám 6 let, teďkon vlastně pojedu 7. a jako zatím jsem nevyhořel a to vysílám každý den, prostě x hodin a v létě, když je čas a nebo to, tak vlastně vysílám odpolední, mám odpolední vysílání, večerní vysílání a zatím jsem nevyhořel, no, ale i mně se to může stát, jako ono jako bejt live nebo natáčet video 365 dní, prostě značně není úplně jednoduchý, je to docela záhul a myslím si, že i na mě už je to někdy na tom liveu vidět, že jsem si už úplně sjetej, jakoby unavený, ne sjetej, že bych si něco dal, ale že jsem jakoby unavený, už jsem prostě za ten den prostě vycucanej a podle toho ty streamy taky někdy vypadají, jo, takže ono jakoby nebylo od věci si občas dát pauzičku, ale zatím jsem ještě nevyhořel a nic takového se mi nestalo, jenom se občas dostanu do takové mentální nepohody, což ještě na jednu stranu způsobují moje psychické potíže, ty mě tu mentální pohodu taky jako dost podkopávají, ale zatím s tím jako si myslím úspěšně bojuju, abych to na vás neposunoval. Ale někdy umím být docela nepříjemnej, no, i v tom liveu jako někdy už to na mě doběhne a už to úplně nezvládám, takže občas to musím vypnout a jít si lehnout a dát si 12, no. Jako je to tak, jo. Ty máte jedinou výhodu jako influenceři, že jako by ta práce není tak náročná a je dobře ohodnocená, ale představ si, že řekneš někomu, jako kdo má normální job, jo, 9 to 5, ideálně ještě manuální, aby vyhořela do asi 4 měsíce voraz. No tak co, tak skončí pod mostem, jakoby. Všichni se vždycky odvolávají na tu zkreslenou realitu, že zdenda tohle, zdenda tamto, ale vemte si jako tohle z toho smutnění taky není úplně ideální v normálním životě, jo. Já chápu, jsou lidi, co jsou na neschopence prostě s depresema, doopravdy to asi nebude úplně příjemný, jo, doopravdy, jako vzít ten pay cut a být smutný rok, jo, dobrý, půjdeš na 60%, gratuluju, ale když jako 100% ti skoro nestačí, tak to není asi úplně jako ideální stav, ve kterým bejt, jo, jako, neměl bych se smát, ok, není to téma jako na smích, ale přijde. No tohle není vůbec téma na smích, když vezmu u sebe, jak jsem dopadl já, že jsem ze 100% šel na 0 a naštěstí mi pomáhají naši, abych to vůbec zvládnul, protože jako neschopenku mi nikdo zavčasu nedal a já jsem musel skončit, jinak bych si asi ublížil díky svým psychickým potížím, tak jsem vlastně dost dlouho doma a žiju z minimálních peněz, což znamená, že jako mě musí momentálně stačit nějakých 5000 měsíčně na všechno a musím se z toho i najíst a tak dále. A není to žádná švanda, jo, ale tady má Peťa pravdu v tom, že když jsi v nějakém zaměstnání, tak prostě si nemůžeš zavolat do podniku, ty vole, na 4 měsíce si dávám pauzu a necítím se na to, no neexistuje, že jo, máš smlouvu, máš dovolenou, můžeš jít na neschopenku a když na té neschopence budeš dlouho, tak co s tebou udělají, zbaví se tě, jako. A zvlášť teď, jestli vejde v platnost novela zákona, tak tě budou moc vyhodit bez důvodu, takže to bude ještě o to horší a špatnější a hlavně zaměstnavatelé budou mít jednodušší postup, jak se kohokoliv zbavit. Takže jestli se to odsouhlasilo, nebo jestli se to odsouhlasí, tak plno lidí o svoje místečka přijde a doplatí na to. Jde mi ta ironie v tom, jako, že jsou ty lidi jako hodně odtržený od té reality, jo? Že prostě 4 měsíce jsem si dal jako pohodičku. Halo, to si nový člověk nemůže dovolit.
Jo, takže tady s tím bych byl opatrný, no. Přijde mi, že kolikrát jako je to jednoduchý na někoho takhle ukázat, ale pak když si vezmeš ten jejich argument a přeneseš to taky na normálního člověka, tak to není úplně jako easy, jo, není to taky tak jako růžovoučký. V low-key ti to asi závidím, jestli takhle funguje tvůj mozek, že si řekneš, proč se necítím dobře, kámo, proč jsem vyhořelej, no jo, a prostě jdeš pracovat, tak gratuluju, no, docela, ale větší... Tak jo, jestli mu takhle funguje mozek, ty vole, taky dokonale splachovací takzvaně, no, to jako tomu závidím taky, jestli jako to takhle má. To bych taky chtěl takhle vzít svoje psychické potíže a hodit je za hlavu a za 4 dny být v pohodě a ne se tady v tom utápět 10 let, jako jo, ale ještě za pomocí tabletek a všelijakých léčiv a já nevím čeho všeho a mít to takhle jako si bych ty vole, tak se mi smátej docela takhle splachovací, tyjo, to by se mi taky líbilo. Já jsem taky ne, ale takový ten Mr. Beast type shit, on o tom mluvil někde v nějakém podcastu, ještě předtím začal zaměstnávat lidi, kteří šají na malý děti. Tak prostě on říkal, že jedeš prostě do smrti, dáš si 2 dny voraz a jedeš do smrti znova a to mi přijde jako pro mě teda, mě ten systém jako funguje dost obstojně, jo, že nemám úplně čas na to být smutnej, jo, to je kouzlo, to je to kouzlo té práce, podle mě teda samozřejmě, nemusí vám to vyhovovat, ok? Lidem takhle mozek nefunguje, což říkej si tomu, jak chceš, říkej si tomu, že jsme slabí, já bych tomu řekl, že jsme v nějaký normě z psychologického hlediska a to jako v žádném případě nechci říct, že mám nějakou ultranáročnou práci, nebo že to mám těžký a že tady strašně chci brečet, že dělat videa těžký, ne, to tady vůbec říkat nechci, já jsem neskutečně vděčnej za to, že jsem tam, kde jsem, že můžu dělat tohle, že tady můžu mluvit momentálně na kameru a vydělat na tom prostě na svoje živobytí. Jo, to je crazy, že si tady No, tak někdo má to štěstí, že může mluvit na kameru a vydělat si na živobytí, někdo ne, no, co se dá dělat? No, já si budu muset počkat, nebo se nikdy nedočkám, to je taky možnost. V každém případě viděli jsme tu nejdůležitější část tohoto videa, teď už se to víceméně bude opakovat, já si myslím, že jako se do něj všichni docela solidně navezli do Sibitrana, že se do něj pustil jak Péťa, tak Bigé, tak vlastně další a mně to přišlo docela jako zajímavý téma, tak jsem si myslel, že bychom si o tom mohli taky popovídat a že by vás mohlo zajímat, co si o tom myslím já o té celé situaci. Já jako Sibitrana považuji za v celku nic moc člověka, ale dokud nikomu neubližuje, nebo ne moc, tak ať si dělá, co se mu zachce a co se mu zlíbí. Ona mu to, kdyby to bylo už moc, tak ta komunita už mu to tak jen tak nenechá. Takže jakoby tohle by bylo ode mě asi k tomuhle všechno. K těmhle reakcím, protože jako tady jasně poukazujou na to, kde je ten hlavní problém, že vlastně Sibitran všechno dělá jenom, aby nahnal peníze, jak řekl sám, prostě nechce mít ve 20 10 milionů, ale ve 30 100 milionů, nebo jak to tam povídal v tom videu, takže jasný, že mu jde jenom o peníze a půjde přes mrtvoly a podle toho to bude vypadat, ale ono má všechno svý meze a ani on není nedotknutelný a i na něj to jednou může dolehnout. Takže to je to, co jsem vám k tomu chtěl povědět, chtěl jsem vám to ukázat, co se děje na YouTube a co se děje kolem těch reakčních kanálů. Doufám, že se videjko líbilo, pokud jo, zanechte like, koment a když dáte odběr, tak budu úplně nejšťastnější. A já se s vámi loučím, my se uvidíme u nějakého dalšího videjka, co vyjde jistě velmi brzo a nemám víc, abych tomu podotknul. Mějte se moc hezky, mějte se fajn a ahoj u dalšího videa.